krásný den, tady Dary, zdravím tě. A dneska jsem si chtěla popovídat s vámi na téma vipassana, nebo meditace. Spousta lidí si myslí, že meditace je něco strašně těžkého a meditaci to já nikdy nezvládnu a já vlastně nevím, jak se to dělá. A ta mysl se vymyslí spoustu výmluv, proč to vlastně nejde a proč si připadáme, že nejsme úspěšní v meditaci. Přitom ani jedno, prostě to není pravda. Meditace sama o sobě je strašně jednoduchá. Je to jenom naše mysl, která do toho vnáší tu komplexitu a to, že ten pocit, že je to těžký. Meditace sama o sobě, vipassanu, je to, že jenom pozorujeme náš dech. Pozorujeme ten nádech a pozorujeme výdech. To je všechno. Nehledejte v tom žádný velký, sáhodlouhý příručky, protože tam nejsou. To, že my ani ten dech nějak nealternujeme, nějak se nesnažíme, aby byl dlouhej nebo krátkej, aby byl takovej nebo makovej, prostě ho jenom pozorujeme takový, jaký je. A to je všechno. Opakuji. A to je všechno. A pokaždé, když ztratíme tu spojitost s tím, že ten dech pozorujeme, najednou naše mysl se ocitne někde jinde, v nějaké myšlence, v nějakém příběhu, v něčem, co v nějaké minulosti nebo budoucnosti nebo kamkoliv a vám ta mysl utíká, tak v tu chvíli uvědomění ji stáhneme zpátky na to, já jsem jenom tady, teď a tady a pozoruju svůj dech, nádech a výdech. A je jedno, jestli ten dech zase je dlouhý, krátký, a nebo jaký je. Já ho jenom pozoruju. A takhle to jde dokola a dokola. Jak dlouho si ten čas vyčleníte? A můžete začít klidně 2 minuty, 5 minut, 10 minut postupně protahovat, ale jde o to, abyste si sedli do té vipassany každý den ve stejný čas, aby vaše tělo vědělo, že tohle je ta kotva, tohle je ten čas, kdy já sedím a jenom pozoruju. A skrz tu vipassanu vám přijdou určitá uvědomění. Ale o tom nemá teďka cenu tady hovořit, protože vás nechci obírat o to, že jestli s vipassanou začínáte, tak je tam se objevuje takový fenomén, který mu říkáme začátečnická mysl. A ta je opravdu važte si ji. Protože jakmile člověk nějak jako postoupí, tak vlastně nevěděl, jaký zlato měl na tom začátku. Takže jenom si sednout, zavřít oči, uvolnit se úplně. Nemusíte sedět ani v tureckém sedu, může to být na židli. Ale nesmíte se o něco úplně jako opírat a vlastně být v pozici, která je taková, že byste usli. Ale chcete mít páteř narovnanou, ramena volně a ruce jen tak volně položené na stehnech. A jestli sedíte na židli, nebo jestli sedíte na podložce, na bloku, nebo máte takovou stoličku dřevěnou, kterou na to dělají, tak je to úplně jedno. Protože vipassana je úplně pro všechny a třeba starší generace si už do toho tureckého sedu těžko sedá, pokud třeba neděláte jogu nebo nějaké věci, které vám otevřou víc ty boky. Ale můžeme použít, kolik polštářů potřebujete, udělat si to místo, jak nejpohodlnější potřebujete a jenom si tam sednout. Vyčlenit si stejné místo ve vašem domě, které kde cítíte, ale tady je mi dobře, tady mě třeba nikdo nebude rušit a uděláte si z něho takový vlastně meditační roh, kde si tu energii tak nějak kultivujete a uděláte si to tam minimalistický, pěkný, a kde vám je prostě dobře. Můžete si tam dát vůni, kterou máte rádi, nebo olejček, cokoliv. Ale základem toho je, že sednu a pozoruju svůj dech. To je všechno. Takže pokud chcete, pojďte si udělat takovou krátkou vipassanu se mnou. Thank you.
vám semka link do pod video a doporučuji Vipassanu minimálně 30 dní, abyste cítili nějaký posun a samozřejmě začlenit ji nejlépe do každodenní rutiny. Krásný den!